Švihy workouty nejsou jenom o skákání přes švihadlo, ale taky o posilování, abys byl zdravější, silnější a abys lépe vypadal. A proč jsme vybrali zrovna FlexVit multibandy? Hanzi, tak proč zrovna multibands? Tak Tome, jak už název nám říká, jedná se o opravdu víceúčelovou multifunkční gumu, která mi umožní odcvičit v podstatě jakýkoliv cvik. Jak vidíte, jsou tady různá oka, která mi opravdu dovolí s tou gumou vymyslet, co chci. Dá se zbalit do tašky, můžu si vzít kdekoliv, odcvičím prostě na dovolené, venku, doma, takže za mě nejlepší guma, co je. Honzo, máme tři odpory. Jak si vybrat? Vůbec bych to nekomplikoval, pokud jsi začátečník, nebo žena, nebo nějaký mládenec, dorostenec, šel bych do oranžové, nejlehčí. Pokud se cítí, že jsi třeba silnější, středně pokročilý cvičenec, vzal bych zelenou. A pokud jsi fakt jako silnej jedinec, šel bych do modré. A má to smysl třeba kombinovat jako v jednom tréninku více odporu, nebo? Určitě ano, cviky, které si budeme představovat, jsou rozdělené do různých kategorií a pro různé kategorie se hodí určitě jiné, nebo pro různé cvičení se hodí jiné odpory. Nemluvím o tom, že například je dobré mít ty gumy aspoň dvě, protože se dají třeba spojit. Pokud třeba modrá mi nebude úplně stačit na něco hodně silového, můžu spojit třeba modrou a zelenou a tímhle mi vznikne ještě vyšší odpor. Dobře, teď jsem si vybral gumu. A jak si mám vybrat cviky? Já jsem rozdělil ten zásobník cviků do pěti přehledných kategorií, z nichž první, taková podle mě nejdůležitější, je takzvané kulturistické cvičení nebo taková pumpa zaměřená na nárůst svalů. Druhá kategorie je taková silovka, kde budeme používat takové speciální metody na opravdu silové přetížení nebo zatížení. Třetí kategorii bude cvičení core, středu těla. Čtvrtá kategorie jsou rotace, které dneska jakoby nikdo moc nedělá, ale za mě jsou strašně důležité. A pátou kategorii, ale ne méně důležitou, jsou takzvané jakoby rehabilitační nebo prerehabilitační cvičení. Pro nejefektivnější nárůst svalů doporučuji 3 až 4 série po 15 opakováních.
Nemohl bys nám představit nějaké tajné typy z praxe? Určitě mohl, tajné nejsou, mám teď na mysli dva. Číslo jedna, nemusíš používat jen jednu gumu, můžeš používat třeba dvě nebo tři, pokud je pro tebe ten odpor malý. Tím druhým typem je použití takzvaného tempa, což v praxi znamená například, že u dřepu půjdeš 5 sekund dolů a hned poznáš ten rozdíl oproti normálnímu cvičení. Jeden z nejnáročnějších cviků v rámci izometrií je výpad, kdy překonáváme odpor, který v podstatě nejde překonat. Proto Tom se tady drží co nejníže, je celý zpevněný a tak 3-4 sekundy táhá gumu nahoru, kterou v podstatě nemůže přetáhnout. Nadechnout, vydechnout a znova. Takhle 3 až 4krát ve 3 až 4 sériích. S multibandem můžeme odcvičit variace cviku, které můžou úplně nahradit klasické zkracovačky nebo sedy lehy. Tady tohle se vůbec nezdá, ale jak vidíte, Tomáš tady musí hodně pracovat. Střed těla jede na 100%. Rotace, trénují šikmé břišní svaly a jsou vhodné pro naprosto všechny. Prevenční cvičení doporučuji zařadit do rozcvičky anebo v rámci lehkého regeneračního dne. Díky za pozornost, pokud máte jakýkoliv dotaz, napište ho do komentářů. A jestli se vám video líbilo, dejte tak, jestli se vám nelíbilo, dejte tak, můžete náš kanál i odebírat. Tak se mi čau.